chcel by som vám predstaviť zatiaľ vedúci tím týchto pretekov do dnešného dňa, ktorý sa ujal vedenia. A mohli by ste sa nám predstaviť? Tak jako kapitán první, jmenuji se Bohumil Červinka, chytám za tým Petr Klajs CZ a dělám vlastně testera této firmy už 4. rokem. To tak Niečo o svojich kolegoch? Toto je Kde si ich nabral? náš pomocník, Ako si sa k ním zlatý dostal? pomocník, Palo Šotkovský. Je to švagr mého brachy, co sedí po jeho levici. Jo. To je další člen týmu, to je můj bratr, se můžeš představit sám. Já jsem Pavel Červinka, jak říká brácha. To taky sparring partner Dlouša. No, tam je spolu vlastně celý den. Od dětství, od narození. Takže tak. No, podarilo sa mi vás vidieť už tu na pretekoch, ktoré sa konali asi pred mesiacom, takže nie ste tu nováčikovia, ako som si všimol, asi častejšie navštevujete túto lokalitu rybársku. Sa vám tu páči, alebo sa vám tu darí, alebo niečo z každého? Tak já tady jezdím od roku 2007, to jsem se tady vlastně přes mého kamaráda, přes Petra, co vlastně tuto firmu dostal. A nedalo mi to po těch letech zkušeností tady z téhle vody, prostě dostat se tady na závody, což vlastně bylo víc jak měsíc tomu. Tady byly závody Orthodox Cup 2015, kde se nám podařilo vlastně umístit po těžkém boji, opravdu po těžkém boji na 3. místě. A na těch závodech vlastně přišlo k tomu, že nás navštívili na našem stanovišti číslo 5, tady pan ředitel závodu, pan Miro Hloch, a strašně nás přemlouvali, abychom šli na tyhle závody, co jsme s mojím kolegou, co na těch závodech byl, který tady momentálně není, jelikož chodí na vysokou školu, je školou ještě povinný. Tak jsme nad tím hodně přemýšleli, přijel jsem domů, přemýšlel jsem dále nad tím, a jelikož můj bratr mu to nedalo, prostě telefon do telefon. A ocitli ste sa jednoducho. A jsme zde, tady kde jsme, po vlastně šťastném losu, kde bratr vylosoval pořadí losování číslo 21, jak všichni řekli, oko bere. Áno, a práve k tomuto by som sa chcel spýtať, že všimol som si, že ostatní pretekári s týmto stanovišťom, keď si ho vylosovali, neboli nadšení a vrátili ho naspäť, a práve vy ste sa tomuto stanovišťu potešili. Mali ste k tomu nejaký dôvod? Alebo ste poznali toto miesto? Jako, jak jsem vylosoval tohle místo, vlastně jo, sektor A1, A1. tak jelikož tady jezdím těch 7 let, od roku 2007, tak vlastně chodívám tamhle na druhou stranu, na ty 2 první fleky chodíváme často chytat. Jelikož tady se člověk tak jenom nedostane, protože to je VIP flek do tohoto jezera, tak jsem měl informace od místních, co tady chodí, kluci ze Slovenska, z Čech. Tak vlastně i můj kamarád Peťo Klajs nám dával info, kde to dávat, ale prostě to pro mě jenom už bylo takové směrodatné, jelikož tu vodu už znám. Takže už bych měl nějaké ty zkušenosti z téhle vody, tak jsme toho využili. A zatím se nám daří to všechno proměnit. To sme si stihli všimnúť vlastne všetci. Takisto sa na vás pýtajú ostatné pretekárske týmy, že kto to vlastne je, kto to navštívil tieto preteky. Nemali vlastne ešte možnosť sa s vami bližšie zoznámiť. Videli vás prvýkrát, väčšinou tu všetci, čo súťažia s vami, konkurencia. Někteří mě znají tady odsaď právě, protože vlastně kluci, co chytají na plážičce, tak vlastně mě tady v roce 2013 oni chytali tady taky, tak vlastně mě navštívili. Zrovna jsme zdolávali jednoho z mých osobních rekordů tady tohoto jezera, to byl vlastně první osobák, Lisec 2240. A tím jsme párem jsme se tady seznámili, takže někteří opravdu mě tu znají. Někteří byli tady vlastně i na tým ortodoxu. Hlavně z maďarských týmů, tí chlapí, co tady jsou vedle, za náma. Takže poznáte sa s niektorými osobne. Tak. A niečo k tomu by som sa chcel spýtať. Aký máte dojem z týchto pretekov a celkovo v organizácii alebo k organizátorom tohto preteku? Tak jelikož jsem na těchto závodech poprvé,
jsme kam před pořadateli klobouk dolů. To se týče po všech stránkách. Dobrá organizace. Dobře organizace, kvalitní strava, co se týče obědů. Vůbec rozhodčí skvělí, lidi skvělí, prostě srandy kopec, smíchu, tak jak to všude má být. Prostě. Takže to jsme má radi. být, žádné rozpory, žádné hádky. Sme radi, že ste zapadli medzi našich pravidelných pretekárov, My sme ktorí taky sa asi zúčastnia sme našich taky pretekov. Myslím, že sa možno budeme stretávať aj do budúcna. Ak budeme niečo také organizovať, Myslím, že áno. tak myslím, že budeme mať tu možnosť sa stretávať častejšie. Ale poďme teraz k tým rybám. Isto nám nebudete chcieť prezradiť taktiku. Ešte pred koncom preteku je to veľmi nebezpečné asi, aby to odkúkali. Rozradíme. Dáváme boilies. Dáváme boilies, vlastně Dáváme jsme se trubky. vyvarovali, jsme se partiku. Jo, protože jelikož tady člověk opravdu s tím partiklem ze začátku tady některé týmy vlastně zápasy, protože jelikož tady to je známo, že kdo hodně krmí, tak nechytá. Takhle to řeknu. Jo. My se snažíme Takže to vylúčiť partikel, viac vsadiť. Není to pravidlo, jasně. Není to, jako jelikož víme, co tady funguje, hlavně boilies, který tady funguje. Jelikož dělám testera, takže pokaždé, co jsem tady jel, jsem zkoušel vždycky něco jiného, něco nového, co jsme vlastně vymysleli na firmě, zásluhou Petra Klajze, který vlastně tu firmu přivezl i na trh. Takže je to o kuličkách tady. Je to ogulička. Je to o kuličkách No. a je to čistá pravda, protože opravdu... Všimli sme si, že ste začali nejako veľmi pridávať na tempe, Já si myslím, pretože tento dneskajší deň, neviem, či mám správne informácie, ale podarilo sa vám vytiahnuť koľko rýb dneska? dneska od 2:30 ráno vlastně 4 ryby, včetně jednoho slunce, který byl nežádoucí. Jo, protože Mám vlastně informácie, že ryby boli cez 10 kg. Boli správne tie informácie? všechny 4 ryby se pohybují od 14 do 16 kg. 4 bodované akorát. 4 bodované, 3 ryby jsou do 15 kg, jedna ryba je necelých 16 kg. Z toho vychádza, že vlastne tú priemernú váhovú kategóriu ste nahodili dosť vysoko. Takže ak v takomto tempe budete pokračovať, myslím, že ostatní súperi budú mať s vami asi... Ale jak se říká, Ťažký boj. radši neskakat, pokud ještě není konec. Takže jako, já si myslím, že tady ještě do soboty je času dost. Všechno se Dělat může nějaké změnit. uzávěry, No. tady stačí změna počasí a je No zaděláno. keďže vám to tak dobre ide, tak by sme vás poprosili, keby ste nám predviedli nejakú 14 alebo 16, ako sa to robí v priamom prenose. To bychom museli za prvé zebrat flašu, ta už došla, takže vodníkovi není co nalít. Potapěč nám utekl z vody ven, co nám tam ty ryby na háček dává, takže Nevydržel dlouho tempo. záleží na tom svatým Petrovi, no. Co nám bude dál nadělovat. Aj tak vám veľmi pekne ďakujeme za komentár a príjemné posedenie s vami. My taky A ďakujeme. prajeme vám do ďalšieho priebehu preteku, aby sa vám darilo aspoň tak ako doteraz. Děkujeme. A my sa presunieme na ďalšie